Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po delším čase politolog, profesor Oskar Krejčí. Oskare, já tě tady u nás ve studiu vítám a dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, protože jsi politolog, tak se budeme bavit o geopolitických věcech. První, ale stejně začnu stejně tím u nás tím nejzávažnějším. Prosím tě, co jsi říkal na za prvé v krátkosti na ty sochy Koněva a těchto vlasovců, ale hlavně na tu diplomatický faux pas, co Česká republika udělala, že vyhostila dva ty diplomaty, recipročně to udělala i ruská strana, což je logický. Ale já už jsem četl na těch ruských sociálních sítích informace o tom, že ty Rusové jsou vlastenci a že tam už vyzývají k bojkotu za prvé českých výrobků, českých firem a nechtějí sem, nebo nabádají, aby sem ani Rusové nejezdili jako turisti. Tak tvůj pohled na celou tuto záležitost. Tak popravdě řečeno, to jsou dvě otázky. Pokud jde o bourání schok, tak to si každý všiml, že to se stalo světovou módou. Pravda je, že ve středovýchodní Evropě se tak děje od, řekněme, sametových revolucí. Ta první vlastně zbouraná, nebo řekněme znehodnocená socha, to byl tank na Smíchově, že to se bavíme o roku 1991. Takže tohle je plynulý děj. Jaký je význam sochy? Socha třeba maršála Koněva, ta vám vypráví něco o osobnosti toho člověka a něco vám vypráví o době, kdy byla socha postavena. Takže většině lidí, kteří vůbec netuší, kdo to Koněv byl, vadí ta doba. Politická elita je dneska naskládána po většině z lidí, kteří si definují svět prostřednictvím 21. srpna. No. Jinými slovy, všechno, co je sovětské, je špatné. Pletou si osvobození, pletou si definice nepřítele, to všechno mají v hlavách právě deformovaný pod tím prizmatem 21. srpna. Takže jim vadí koně. Nemá cenu se s lidma, jako je ta trojice našich primátorů, vůbec dohadovat. Hmm. To jsou lidé, kteří mají zúžené myšlení, jejich pojetí druhé světové války je zcela mimo časový kontext. Prostě je to redefinováno přes 21. srpen. Když se podíváte na bourání soch ve Spojených státech, ono to má stejnou logiku. Kdy se ty sochy stavěly jižanským generálům? V okamžiku, kdy Spojené státy se pokoušely o rekonstrukci, byly poničeny občanskou válkou a tehdy nikdo jiný než vítěz občanské válce, Abraham Lincoln, prohlásil, všichni jsme Američané. Tím vlastně dal amnestii těm jižanským bojovníkům s tím, že vlastně musíme znova budovat jednotnou zemi. V zásadě se mu to povedlo, to v zásadě je strašně důležité, protože při té příležitosti ho samozřejmě zastřelili. Já bych připomněl posluchačům, i vrchní velitel, nebo jeden z vrchních generálů, jižanský generál Lee, byl za dob ještě prezidentování Abrahama Lincolna pozván do administrativy Spojených států. No tak on si ho původně dokonce pokoušel Lincoln získat pro severní armádu, ale tady je o ten problém, že ten časový kontext je třeba si vždycky uvědomit, když se bourají sochy. To, co se děje v Americe, to je při bourání soch, řekl bych, to je liberální kulturní revoluce s tím, že i kultura, i revoluce jsou tady poněkud realisticky pojaty. A to, co se děje u nás, to je velká revanšistická kulturní revoluce. Samozřejmě ještě surrealističtější pojetí kultury a revoluce. Zase, dokud bude politická elita taková, jaká je, tak se tomu zabránit nedá.
média jdou vstříc téhle trojici primátorů, dělají z nich hrdiny. Hádat se s nimi je úplně zbytečné v tomhle čase. Je třeba chvilku počkat a uvidíme, jak to bude vypadat, až se objeví jiné problémy, než ty, co si uměle vytváří pár tady starostů. Pan profesor Koukolík dává tvým slovům za pravdu ve svých přednáškách, protože u těchto tří osob se projevuje značná míra stupidity. No. A profesor Koukolík říká, se stupidními lidmi nemá smysl debatovat, tam je jediné řešení, utéct od nich. No, oni jsou pyšní na ty své takzvané úspěchy, oni jsou pyšní na svoji neznalost souvislosti, že to nemá cenu jim něco vysvětlovat, oni jsou hluboce přesvědčení, že jejich revanšismus je přesně to, co tahle země potřebuje. Něco jiného je ta Ricinová kauza. Tak. To má samozřejmě společného jmenovatele s tím předchozím antiruské politice, ale tady je kouzelný, jak média dokázali zvládnout tu celou situaci. Co chci říct, říkám to komplikovaně. Vemte si chronologii. Někdo napsal z ruské ambasády informaci, nebo chcete-li mail, na BISKu. To je česká kontrarozvědka. Co udělala kontrarozvědka s touto informací? Kontrarozvědka obecně má povinnost vyhodnocovat informace, sbírat informace, případně s nimi nějakou akci rozvědět. Jakou akci rozvědět? Předali to bez prověření novinářům. Panu Kundrovi. Tím začal celý ten chaos kolem toho. Ano. Kontrarozvědka měla podle mého názoru se postarat o toho ruského diplomata, začít s ním nějakým způsobem pracovat. To, co udělali, byla už cílená kampaň a jenom to, že média nejsou schopni říct, teď pro boha, co to ta kontrarozvědka udělala, je možné vyhošťovat nějaké diplomaty. Teď tohle bylo na trest provedení kontrarozvědky, nikoliv na odvolání diplomata. Celá ta akce je úplně nesmyslná z hlediska politické práce, která by měla vést k nějaký obhajobě českých národních zájmů. Na druhé straně se opravdu divím Moskvě za to, že postupuje recipročně. Nedivil bych se, kdyby stopli, nebo řekněme, zúžili veškeré politické kontakty s Českou republikou na minimum. Nechávat si okopávat kotníky tady 30 let a úplně zbytečně se omlouvat nebo vnucovat, no, to je prostě na velmoc trapný. Kdyby to usekli a počkali, řekněme, 10 let, až se situace vylepší, tak by to byl důležitý signál i pro ostatní země ve středovýchodní Evropě, které mají tendenci stejně jako Česko podílet se na kde jaké přihlouplé protiruské kampani. A teď mi nejde o Rusko samotné, teď mi jde o to pojetí zahraniční, konfrontační pojetí zahraniční politiky, zcela zbytečně pojetí. Místo, aby jsme si pěstovali přátelé na východ, na západ, na sever, na jih, tak my si musíme vyrábět protivníka. Úplně nesmyslně, hloupě. Je to vložně škoda, protože my ty protivníky nepotřebujeme. Proba to zvedneme výdaje na zbraní na 2% a uhrajeme to proti ruským strategickým raketám. No tak to si může myslet jenom český ministr obrany. Ale ono to není, Oskar, ono to není jenom ty útoky těchto lidí proti té Ruské federaci. Spojené státy prohlásily nedávno, neříkal to prezident Trump, říkal to někdo jiný, si nevím, jestli říkal Mike Pompeo, že pro Spojené státy je v současné době nepřítel číslo 1 Čína a Ruská federace nepřítel číslo 2. A přesně v těchto intencích jdou ti naši politici, jsou to komunální politici, to znamená z geopolitického hlediska naprosto nevýznamní, kteří dělají všechno proto, aby se ty
vzájemné vztahy, a to nejen s Ruskem, ale i s Čínou, zhoršili a nejlepší by bylo pro ně, aby úplně přestali. Vladimíre, víš, zase trošku do šířky. Podívej se, kdo se zapojil jako ústřední postava potom do té kampaně vyhošťování diplomatů. Ministr zahraničí a premiér. No. Což ukazuje, že vůbec nedorostli úkolům, které jsou spojeny s jejich funkcemi, na které by měly být používány na obhajobu českých národních zájmů a ne na hraní úplně nesmyslných her, které nás budou stát akorát peníze, protože si budeme vymýšlet, které rakety a které letadla, které vrtulníky úplně zbytečně budeme kupovat. Přesně tak, to je další moje otázka. Jak vidíš, právě jsem to zmínil, ale rozvíc to. Jak vidíš pozici premiéra Babiše? On se navenek pro posluchače, pro čtenáře a diváky v televizi a vůbec pro veřejnost, on se staví jakoby ochránce českých zájmů, ale de facto on jedná naprosto opačně. Jak by se měl zachovat v tomto případě, tedy Ricinový, kauza Ricin, jak by se měl zachovat premiér, který by měl na mysli v prvé řadě prospěch své vlastní země? No, za prvé by si měl pověřit informace, na základě kterých potom vystupuje na veřejnosti. Proboha, tak ruský diplomat poslal nějaký mail na BISku. No tak krucinál, ať s tím BISka pracuje a nedělá z toho světovou aféru. Necpat to někam do novin, aby se tady vybubnovalo nějaké rudé, žluté nebo fialové nebezpečí, které tu vůbec nebylo. A ta obava o život té trojice nešťastných primátorů, tak starostů, tak ta obava vznikla až právě proto, že se to rozvířilo. Pak už si nikdo netroufal z politiku jít proti novinám. Byla to kampaň, nadšenci alá Česká televize se samozřejmě do toho zapojili, ale tady by je hrubá chyba podle mého názoru premiéra a ministr zahraničí. Tak, úplně zbytečně se zapojili do kampaně. O ministru zahraničí, no, já jsem nedávno tady v rádiu prohlásil, že když byl ministrem zahraničí Karel Schwarzenberg, takže jsem tehdy říkal, že snad horší ministr zahraničí být nemůže. Ale dneska s údivem a řekl bych s lítostí musím konstatovat, že pan Petříček, Poche Petříček je ještě horší a hlavně ještě neschopnější. Ale tím spíš se divíš Moskvě, že pořád se snaží vést politický dialog s těma lidma. To je úplně zbytečný. To je úplně zbytečný. Já pán, ty pán. Podle tohle principu je třeba jedna. Tady bývávala krásná vila Tereza, kde bylo sovětské velvyslanectví, vešli se tam všichni. Když vám teda vadí tyhle ty prostory ruského velvyslanectví, které jsou podle mého názoru také zbytečné, ale ne kvůli tomu, že by vadili českým národním zájmu, ale jsou zbytečně nákladné pro Rusko, na co mít takhle velkou reprezentaci takhle malém státě, který nemá vlastní zahraniční politiku, tak ať si pěstují zahraniční politiku v Bruselu a ve Washingtonu, odkud to ty naši hrdinové stejně opisují, a nenechávat prostor pro tohle divadlo. No a aby jsme si taky připomněli, ta české velvyslanectví v Moskvě je také obrovské, tak ať si taky najdou vilu Telezu ti naši. To je neumětelský ze všech stran. Další věc, která mě na tom zaujala, a rád bych slyšel tvůj názor, tak jedná se o to, že Česká republika, mně to připadá jako myš, která řve na slona. Česká republika v posledních 30 letech je v podstatě vedená. Co říkáš na to, že šéf, ředitel kontrarozvědky bezpečnostních inspekčních sborů, nebo jak se to jmenuje, BISka, zkrátka pan Koudelka, kterého snad pan Miloš Zeman, prezident, nejmenuje generálem, že dostává vysoká vyznamenání v sídle americké výzvědné služby CIA. Je to normální? Znáš za svou praxi
podobný příklad, případ, že by vyznamenalo CIA některého šéfa kontrarozvědky? Ale určitě, cizí ale určitě, ovšem se to nebubnovalo, jako se to bubnuje v českém případě. Má to jedno kouzlo, které se málo kdo uvědomuje. Ano, získat americké občanství je poměrně obtížné, ale existuje kvota CIA, která má právo udělovat americké občanství vybraným spolupracovníkům. Takže až tady náš pan ředitel dořediteluje a bude mu hrozit třeba nějaké stíhání, tak může požádat o americké občanství. Asi a jej mu dá v rámci toho. Asi tak. Jinou logiku v tom nevidím. Tak, je to hra, samozřejmě. A druhá věc je samozřejmě, že jestliže se stávali, tady já to tak zase hluboce nestudoval, takže nevím, ale jestliže něco podobná praxe s tím vyznamenáváním těch podřízených tajných služeb tam existuje, no tak určitě by nevyznamenali v té Langley člověka, který by si dělal vlastní politiku a nedělal by politiku, myslím, tajných služeb pro bez prospěch té tajné služby. Teď se podívejte na generálního tajemníka na to, že ten je vždycky radikálnější než Američani sami. Ano, že? Ano. Takže takovýhle, řekněme, lokaje potřebuje každá velmoc. Nebudeme křivdit Spojeným státům. Dělo se to už na starého Říma. Tak teď půjdeme na další věc, která teď hýbe světem, a to jsou ty události kvůli zabití toho recidivisty zločince Floyda, ze kterého oni dělají, napsali v americkém tisku, že to byl něžný obr. On to byl přitom loupežný přepadač a narkoman a já nevím, recidivista od roku 98 byl opakovaně zatýkán a vězněn. A dokonce si říkal, že si viděl video, kde měl zlatozář a andělský křídla. Jak ty vidíš nebo hodnotíš to, co se děje teď ve Spojených státech? Proč se ptám? Existuje Rus, jehož jméno neznáme, říká si Sakers, nebo Sakers. A to je člověk, který tam žil dlouho, aspoň podle stov Pepy Skály. A on napsal, a ten článek já jsem četl, o tom, že mu připadá situace ve Spojených státech naprosto stejná, jako vypadala situace ve Sovětském svazu počátkem 90. let, tedy před jeho rozpadem. A domnívá se, že Spojené státy mají nakročeno před svůj rozpad celistvosti a rozdělení na jednotlivé samostatné státy. Jak to vidíš jako politolog teď? Ty mi dáváš zase dvě otázky najednou. Takže napřed tej druhej. Sovětský svaz se podle mého názoru rozpadl především kvůli chybám politických elit. Ano. Ztráta sebevědomí, ztráta důvěry ve vlastní ideu. A tohle to v Americe necítím. Ta elita tam je pořád sebevědomá, i když je rozseknutá. Mm-hmm. A je rozseknutá po několika liních. Já si nedovedu představit normální stát, kde se jde prezident a šéf sboru náčelníků štábu vyfotit z Biblií a pak se šéf sboru náčelníků štábu za to fotografii s prezidentem omlouvá. Já buď tam nelezu, anebo to vemu na sebe, jako voják. To je povinnost vojáka, brát vinu vrchního velitele na sebe. To tam je vidět, že krize tu je v politické elitě, ale pořád je tam velké sebevědomí. Na rozdíl od tebe, protože my jsme o tyhle věci diskutovali, v současné chvíli je Trump podle mého názoru na prohru ve volbách. Vidíš, když se podíváš na výzkumy veřejného mínění, volební výzkumy, já jsem viděl, než jsem sem šel, tak jsem se díval asi 8 nebo 9 jsem viděl za poslední měsíce ve všech vede Biden. Jinými slovy, vrací se taková ta divná obamovská globalistická politika a nevidím zatím důvod, proč by se to veřejné mínění mělo obrátit směrem Trumpovi, protože evidentně nezvládá koronavirus a evidentně
ty bouře občanské neposlušnosti jen tak neutichnou. A teď k těm bouřím samotným. Ty máš samozřejmě pravdu, že Floyd rozhodně nebyl žádný andělský typ, ale umřít neměl. A tam je problém trošinku jiný. My si to v Evropě ani nejsme schopni uvědomit, protože americká společnost je jiná. A když se podíváš do statistik, tak uvidíš, že za posledních 5-6 let pravidelně policie zastřelí při nejrůznějších akcích více než 1000 lidí. Více než 1000. Je to mírně nad 1000, ale stabilně několik let. A letos už bylo v Americe zabito kolem 70 policistů. V té společnosti existuje velmi silné napětí a tendence řešit problémy násilí. Když se podíváš, já nevím, na koronavirus, tak vidíš v těch statistikách, že mnohem větší pravděpodobnost na úmrtí mají etnické menšiny než Běloši. To vinou je samozřejmě odlišné sociální zázemí. Ty vidíš, že nezaměstnanost a chudoba je v etnických skupinách, těch etnických menšinách, kromě asijské, je vyšší než u Bělochů. To znamená, ten pocit rasové deprivace tam existuje. Je tam systémový problém. To je, dokonce bych to řekl takhle. My tady pořád se hádáme v Evropě jestli multikulturalismus selhává nebo uspívá. V Americe se v řadě oblastí multikulturalismus prostě nezdařil. Nezdařil. Je to vidět, máš na statistiky. Já jsem četl statistiku, kdy v 60. 70. letech minulého století, kdy se zrušila ta segregace, tak procento smíšených manželství bylo 0,8% na všechny uzavřená manželství ve Spojených státech. Dnes byla ta statistika z roku 2018, to byla celá 0,1. To znamená, že ten počet těch smíšených manželství tam klesl o nějaký ten procentní bod. Znamená to tedy, že se tam ten rasismus rozmáhá, že se tam ten rasismus existuje kulturní rozdíly a oni se projevují třeba i v té sňatkovosti. To ještě nemusí být hned rasismus, protože etnika mají odlišné kulturní návyky i v té společnosti, jako je americká, kde vedle sebe nebo spolužijí několik století. Ale tady to vidíš, na statistikách máš dneska 2,5x větší pravděpodobnost, že jsi černej, že dostaneš nový COVID-19. Že? Ty podmínky k životu jsou tam jen, když se podívejte na ty záběry, které jsme dostávali, teď už je samozřejmě Česká televize embarguje. Když jste se dívali na ten Floydův pohřeb, no tak jestli tam byl jeden, dva lidi bílý kůže na tom pohřbu. A to byla ještě pravděpodobně asi Antifa. No, to nevím. tak je to moc. A když se podíváte na ty policisty, který stavějí kordony manifestantů, tak tam zase nevidíte Černocha. Jo, to jsou vybrané jednotky. Naopak, když se pustíte americký seriál, já osobně mám rád, ne všechny, ale dobrou polovinu amerických detektivních seriálů já mám velmi rád, tak tam náčelník musí být černá a pokud možno černá žena. Že? Ale v reálu to samozřejmě vypadá trošku jinak. Jo. To jsou děti tam. Já se vrátím. A všimněte si ještě jedné věci. Říká se tomu pracující chudoba. Ta se v Americe rozmáhá poslední 20-30 let. To znamená, pracující chudoba znamená, že musíš mít dvě zaměstnání, aby si splatil půjčky a uživil rodinu u nižších středních vrstev. A podívejte se, jak vypadá průměrná váha černoch. Vidíte tu tloušku, tu nezdravou potravinu, ale pozor, i zároveň relativně levnou potravinu, kterou on se živí, to je optická ukázka toho, že něco v té společnosti je nezdravé a asymetrické. Jo. Takže ty máš samozřejmě pravdu, že
že Floyd nebyl žádný anděl, ale systémové problémy americké společnosti existují, oni existují v každý, ale tady je to ten rasový problém, má systémové charakteristiky. Já se vrátím k tomu tvému vyjádření, že se domníváš, že Donald Trump neobhájí ten svůj mandát, ale podívejme se, kdo je, a taky jsme se to mohli dočíst, kdo je voličem Donalda Trumpa. Je to většinou pracující bílý Američan. A teď si vezmeme, že podle informací možná jsou špatné, ale těch nebílých Američanů je jenom 13,7%. To znamená, že matematicky vzato by ten Biden neměl šanci vyhrát, pokud by ho volili ti nebílí a pokud by ho volili pouze ti příznivci těch demokratů. Víš, my máme Trumpa v trošku jiné pozici v zahraničí než Američané. Američani vidí, co on všechno slíbil v předvolební kampani. A slíbil to těm pracujícím v Chicagu, slíbil to těm farmářům. A on v podstatě nic nesplnil. Ale zvedl pracovní místa, on zvedl... No to všechno jde teď komale do kytek. No díky koronaviru. No, ale vysvětluj to, protože ten způsob, jakým naložil Washington s koronavirem, je ostudný. Je ostudný, to nemá chyba. Nemá cenu si namluvit. A za to může prezident. Jinými slovy, v krizi se neosvědčil. Takže proto zatím ty průzkumy veřejného mínění jednoznačně upřednostňují Bidena. Jednoznačně. A takhle, i ty, nezapomínejme, že i ty volby minulé, které vyhrál Trump, tak vyhrál to jenom kvůli tomu, že tam existuje úplně archaický volební systém. Zvolila ho většina elektorů, nikoli většina hlasujících lidí. Ano. Tam jsou ty volby podivné. To je zvláštně. No. Protože tam, já si pamatuju, že Al Gore, když si tam nechal to přeskoumávat. No to je Florida, že? Ano. Takže že v podstatě ten volitel nemusí brát ohled na výsledky toho hlasování lidového, který tam dostane, může on potom volit někoho jiného. Mně se samozřejmě také líbila spousta hesel Trumpových, s kterýma šel, ale i ty, který dneska slibuje, že třeba prověří FED a to podle mého jsou velmi sympatická témata, ale v podstatě třeba to stažení vojáku nedokázal. Jo. Tak jak to nedokázal Obama, jo, prostě ten takzvaný deep state, ten si zatím prosadil svoje i za Obamy, i za to má teda tam těžké, protože ten deep state je velmi silný. Ale tak musím, když už do toho jdu, tak musím vědět, s čím válčím. No tak. No je to tak. Na druhou stranu já se obávám jedné věci. Trump prohlásil ve své volební kampani před 4 lety, že za jeho, pokud bude zvolen, takže jeho prezidentování Spojené státy nezačnou žádnou další válku v zahraničí. A nezačaly. No, ale taky v podstatě neskončili. No, on chtěl stáhnout, nebo chce pořád stáhnout vojáky teďka. Dokonce i z Německa. Ale... I z Německa, to jsem zvědavý, co z toho pojde. Ale je samozřejmě možné, že v druhém období už by nemusel taktizovat. Taky se něco naučil se něco i o lidech kolem sebe, o tom, jak mění košily i kabát. Pravda je, že v tom druhém období by mohl být důslednější. Ale na druhé straně těch chaotických tahů, které udělal, ta těžká vypočítatelnost, to rozjetí obchodní války, na které doplatí jednou i Amerika, to obrovské zadlužování, které se tam rozjelo taky v souvislosti s koronavirem, my na tom nejsme o moc lépe, tak to spíš naznačuje, že ani v tom druhém období bychom se nedočkali naplnění slibů. A druhá věc, další, které já osobně mám strach. Za prvé, já když jsem slyšel a četl teda především ty výcuci z projevu Bidena, tak a taky jsem si přečetl
co to je za člověka ve spojitosti s jeho synem na Ukrajině, tak si říkám, kdo pak by mohl takového člověka volit. Ale to je věc Američanů. Ale z čeho já mám Oscare strach? Já jsem přesvědčen o tom, že kdyby byla vyhrála Clintonová, no, tak už jsme svědky otevřeného horkého konfliktu s Ruskou federací. Bojím se, a to je moje otázka, bojím se, protože Biden je figurka. Ten Trump byl biznismen, přece jenom si snaží něco prosadit, on je omezený, myslím, omezenou možnost má, jo? Protože kdyby chtěl prosazovat, tak jak si říkal, všechno, co si nasliboval, tak by mohl dopadnout jako JFK, anebo jako Nixon. Mimochodem snahy Soroše už tam takové byly. Ale nemáš obavy, že pokud by vyhrál Biden, takže by opravdu ten Deep State, který potřebuje válku k tomu, aby Amerika opět získala úroveň světového hegemona, takže by opravdu za něj mohli vyprovokovat. Já z toho mám strach. Takhle, ta iracionalita v politice je všudy přítomná. Ale přece jenom ta matematika, pokud jde o kvalitu strategických zbraní, je v tomhle tom jednoznačná a srozumitelná i těm méně chápavým generálům. Je to sebezničující válka s Ruskem. Je to dneska už začíná být sebezničující pro USA i válka s Čínou. Existuje to, čemu se říká schopnost druhého úderu, to znamená, i když přepadnete americkýma raketama Rusko nebo ruskýma raketama Spojené státy, vždycky tomu napadanému zůstane dostatek raket na to, aby zničili útočníka. To tomu se říká schopnost druhého úderu. Propočítat schopnost druhého úderu je poměrně snadné. Když se bavíme dneska o, řekněme, 1200 strategických náloží, které má každá z těchto stran, tak kdyby vám na cíl doletěla, já nevím, desetina, tak to zničí Spojené státy nebo Rusko. Dokud bude aspoň špetka racionality, tak do velké války s Ruskem se Spojené státy nedají. Ale spolehejte u politiků na rozum. U vojáků z Pentagonu, protože já jsem četl... Vojáci jsou lepší z pravidla než ideologové. Jo? No ano, ale tady to bych v tomto případě bych tomu nevěřil, protože já jsem četl, že Pentagon vydal prohlášení, a teďka nevím, který ten generál to tam řekl, oni tam taky mají hodně, že byly ty válečné hry počítačové, simulační, a že oni mají podle těchto her šanci, že by přežilo 30 až 35% Američanů při odvetném úderu Ruské federace nebo eventuálně Číny. A ten generál tam pro mě prohlásil, nebo jsem to četl, já jsem neslyšel, nebo ale četl jsem to, strašlivou věc. Toto procento 30 až 35 přeživších Američanů nám dává jasně najevo, že jadernou válku jsme jako USA schopni vyhrát. Víš, aby si odstrašil Rusko, Američany a Američany Rusko, tak musíš to odhodlání dělat co nejvěrohodnější. To znamená, prohlášení tohoto typu jsou samozřejmě jenom zastrašující a jsou přirozeně nesmyslná. Existují propočty, americké propočty, že na zničení infrastruktury, životní infrastruktury Ruska ti stačí 100 jaderných náloží, když doletí do Ruska. Ty potřebuješ trefit, já nevím, komunikační uzly, potřebuješ trefit hlavní město, potřebuješ trefit pár vojenských základen a ekonomických celků. Těch 100 by mělo stačit. A to tež platí o Američanech. No, mám na mysli samozřejmě větší nálože, než je hirošimská. Ale prostě stovka z těch 1200 by měla stačit na zničení. Tož, když to vím já, tak to ví samozřejmě i generality těch obou stran. Ale my tu máme jiný problém. My tu máme problém s tím, že
ten vojensko-průmyslový komplex nepotřebuje hned velkou válku. On potřebuje nepřetržité napětí, aby se nakupovalo, a pár drobných válek, aby se museli obnovovat arzenály. Když je napětí, tak ty stejně jako morálně zastaralé zbraně, které ještě včera byly super moderní, vyřazuješ. A je levnější to vyřazit tím, že to naházíš tu na Sýrii, tu na Libii, na Jugoslávii. Tu na Jugoslávii. Takže to pro vojensko-průmyslový komplex zatím je to naštěstí dostačující, ale to, je to samozřejmě velmi ošklivě řečeno. Pokud jde o samotného Bidena, na červenec, srpen číslo Foreign Affairs chystají článek Roberta Gatese. Robert Gates byl ministrem obrany u Bushe. A byl to tak zajímavý ministr obrany, že si ho velký protivník Bushe, to jest Obama, také nechal na konci ministra obrany. Jo, tady vidíte, co je to, že ten Deep State má i konkrétní persony. A ten článek mimochodem stojí za přečtení, protože on už v názvu nese návrh trošku jiné zahraniční politiky. On mluví o přemilitarizování americké zahraniční politiky, ale aby jsme nepropadli zbytečným nadějím. Ten článek je plný představ o tom, že je nutné obnovit americké vůdcovství, americkou hegemonii, s tím, že kromě toho, že se bude vydávat i peníze na zbrojení a udrží se armáda jako nejlepší armáda na světě, což jsou všechno legendy, protože ty armády ruská, čínská a americká jsou souměřitelné, každá má něco lepší než ta druhá, tak volá potom, aby větší role připadla propagandě. On tam má krásnou větu, že se nesmíme chovat jako nižský řád, ale víc jako Madison Avenue. Madison Avenue je ulice v New Yorku, kde sídlí největší reklamní agentury. Agentury. Takže tady vidíš, že on se v podstatě vrací k tomu druhému obamovskému období nebo bushovskému s tím, že klade důraz, větší důraz na propagandu. Je možné, že by ustoupil Biden od některých těch extravagancí Trumpových v souvislosti s obchodníma válkama. Ne proto, že by byl humanista, ale protože oni jsou kontraproduktivní pro Spojené státy. Takže když si tohle ty globalisti vyhodnotí, tak si řeknou, musíme postupovat rafinovaně jinak. Jo. Ale ta tendence k vytvoření dvou globálních světů, to znamená dvou paralelních světů s vlastní koncepcí globalizace, ta tendence se zatím spíš urychluje, než zpomaluje, protože všechny ty extra teritoriální sankce, které dělají Američané, nutí Rusko, Čínu a další země, aby spoléhali na úplně jiné systémy, než je americký SWIFT. Nutí je, aby si tvořili zlaté zásoby, to znamená, začali obchodovat mimo dolarově. Ta kontraproduktivnost těch aktivitách Trumpových je z hlediska amerických zájmů je, ale to podstatné je v něčem jiném. Oba, i Trump, i Biden se snaží o udržení americké hegemonie. Ano. A reálným cílem není hegemonie, reálným cílem by měl být multipolární svět, to znamená dohoda velkých států nebo nejmocnějších států o společných pravidlech v mezinárodní politice. Ne America first, ano. A vytahovat si kšandy na kde koho, pokud možná na toho slabšího samozřejmě, ale prostě dohoda. Vylepšovat mezinárodní právo, prosazovat mezinárodního právo a řídit se mezinárodní právo. A myslíš si, že je v podání amerických politiků, a teď bez ohledu na to, který to je, že něco podobného je vůbec možné, aby k tomuto došli, že ten americký hegemon, že už neexistuje, že už to není ona nepřemožitelná Amerika?
Jsou vůbec schopní, Oskare, jsou vůbec schopní si tohle uvědomit a začít se chovat multipolárně? Na veřejnosti žádná část politické elity nemluví ve prospěch multipolarity. Obě, i demokratická, i republikánská strana, mluví o míru prostřednictvím síly a o potřebě amerického vůdcovství, jinak se svět zhroutí. No, takhle, svět se samozřejmě nezhroutí, ale když se podíváte, že vypadnou Spojené státy ze hry na Středním východě, tak to, tam samozřejmě se může rozhořet všechno. To, co tam prosazují Američani, je daleko od spravedlnosti. Ale svojí silou nějakou rovnováhu tam udržují. Samozřejmě i s pomocí válek, ale malých válek. A co se stane, když Američani odejdou, s Izraelem, s Iránem, se Saudskou Arábií. Jakou budou oni dělat politiku, když tam nebudou americké letadlové lodě? Jenže. A to je právě velký problém všech těch teorií, které říkají, že se Čína tlačí na místo Američanů, že chtějí Číňané být hegemonem. Výkon funkce hegemona je nesmírně nákladný. On si každý myslí, že tahají jenom suroviny a peníze jako z kolonií, ale ty náklady na výkon funkce jsou enormní. Američané rozhodně mají menší zisk ze Středního východu, než musí vykládat na pobytek svých vojáků tam. A samozřejmě oni to kompenzují třeba prodejem zbraní Saudské Arábii. Ale když se podíváte na dovoz ropy ze Středního východu, tak nevozí to Američani, vozí to Evropa a Asie, hlavně Čína samozřejmě. Takže ten výkon hegemona je nesmírně drahý a ve skutečnosti Spojené státy ho můžou s těma svýma 11 letadlovýma loděma a s 850-40 základnama po celém světě plnit jenom díky tomu, že emitují dolar. Jinak na to nemůže by ta společnost vydělat. Otázka směřuje k tomu, čemu jsi se už zmínil. Já jsem četl vyjádření ministra zahraničí Čínské lidové republiky. Jehož jméno je pro mě nevyslovitelné. Který prohlásil, že pokud chce rozpoutat, pokud chtějí Spojené státy rozpoutat ekonomickou válku s Čínou, že ji nemůžou vyhrát. Nemůžou, můžou prohrát oba, ale jenom částečně. Čína dneska už má obrovský trh vnitřní, to znamená, ona je schopná spoustu toho zboží, které vyváží, spotřebovat i na vlastním trhu, což ještě před 10 lety nemohla. Navíc ty čísla, která se spojí s čínským HDP, se propadla asi o 6,5% v té koronavirové vlně, dneska ukazuje, že už je tam růst. A ty čísla je třeba taky počítat zvláštně, protože Čína je dneska největším dovozcem ropy. To znamená, její zahraniční obchod, když ho vykazujeme jako součást HDP, by může zaznamenat pokles jenom proto, že je ropa levnější pro ně. Takže všechny tyhle ty údaje je třeba umět číst. Něco jiného je samozřejmě při poklesu ropy situace Spojených států, které se staly největším vývozcem ropy, ovšem loni. A to díky právě těm nejrůznějším břidlicovým a pískovým ropám, plynům. Jenže na to potřebujete cenu barelu ropy VTI přibližně $52 a my jsme dneska na 30. Že? A bylo to v dokonce už jeden čas na 20. No, takže Amerika se dostává, nebo Spojené státy se dostávají v oblasti strategické suroviny zvaná ropa do specifických problémů. Na obchodní válce tratí oba. Ale to se bavíme o gigantech. Samozřejmě něco jiného je, když vyhlašují Američané obchodní válku Iránu nebo Sýrii. To je útok na existenci těch slabých sociálních vrstev. To já pokládám za barbarské. Ano, například v Iránu mají sankce na dovoz léků, takže to je podle mě taky, ale zeptám se jinak. Promiň, že to skáčku, žvatlat o lidských právech a nebo dovolit léky.
žvatlat o lidských právech a zakazovat trest smrti a házet bomby na Jugoslávii. To pokládám za absurditu západní politiky. Neopluvitelný. Zeptám se v souvislosti, jak jsi říkal, o tom, těch sankcích. Proč Evropa akceptuje vyhlášení sankcí proti Ruské federaci Spojenými státy, když by se na to mohla krajit svajec vykašlat a obchodovat si, jak chtějí, protože Spojené státy vydávají jedny sankce za druhými, ale Evropa na tom prodělává, včetně České republiky, ale americký obchod s Ruskou federací za doby trvání všech sankcí vzrostl asi o 30%. On nevzrostl, ale hlavně je procentuálně strašně malej v tom v zahraničním obchodu celkovým Spojených států. Podstatně větší je obchod Evropské unie, nebo státu Evropské unie s Ruskem. To znamená, v tom máš pravdu, na ty sankce doplácí Evropa nejen víc. Ano. A zase i Evropa asymetricky, protože ty velké firmy povětšině na ty sankce kašlou. Jo? Podívej se, jak vesele staví ropovody, plynovody a Němci. Že? To platí sankce, platí jen pro ty slabé. A Američani to začali řešit tím, že vymysleli ty extrateritoriální sankce, takže bude se to komplikovat, ale ono se to dostaví, ale hlavně se ty světy rozdělují. Bude tu nějaký svět zemí Šangajské organizace spolupráce a nějaký americký svět. A to je velmi nedobře. Ano. Protože my, kteří jsme lidi západu, my budeme tentokrát na té slabší straně páky. To si málo kdo uvědomuje. A ten pacifický svět je dneska dynamičtější a ekonomicky silnější než atlantický svět. To je po 500 letech poprvé. Jo. A je to na celý zbytek 21. století, když nebude velká válka. Když nebude velká válka. Další otázka. Já jsem četl od jakéhosi ruského, a zase já si nepamatuju jméno, já si to budu muset psát, politologa, který uvádí, že ta geopolitická situace směřuje ke vzniku jakési gerusie. To znamená, že se tady jsou náznaky, že se spojují a rozvíjejí obchodní především vztahy mezi Německem, to je to G, Germania, a Ruskou federací. A on tam rozvíjí tu myšlenku v tom, že se v podstatě jakoby to Německo s Ruskem spojí jako protiklad právě proti naprosto nefunkční Evropské unii, která zklamala po všech stránkách a i proti Spojeným státům. Jak vidíš tenhle ten... Takhle, německá geopolitika má celou řadu hrubých negativ, ale měla i jednu zajímavou myšlenku. Haushofer přišel s teorií osy Berlín, Moskva, Tokio. Tokio, ano. Politicky je to nereálné, ale když se podíváte na dějiny rusko-německých Berlín, Moskva, Tokio. Ne, Peking. Tak pozor, bavíme se o 20. 30. letech. Tak tam je to jasný. Jo, ano. On si potom vymyslel, že on se stal vášným podporovatelem Hitlera, ano. Začal tvrdit, že to Moskvy může být Řím. Tak protikominterně. Ale tahle ta tradice, osa Berlín, Moskva, Tokio v geopolitice je velice živá. V Rusku to pěstuje spousta politologů napojených na Dugina a spol. Jo. A podle mého názoru je to velmi naivní, i když historie je v tomhle tom, to trošinku zvláštní, protože my známe dvě světové války, kde Rusko a Německo proti sobě válčili, ale jinak velice často spolupracovali. Náš nejznámější evropský teoretik války moderní Clausewitz, ten bojoval v Kutuzově generálním štábu proti Napoleonovi. Takže ono ty tak to jsem nevěděl, děkuji. Clausewitz bojoval s Kutuzovem, tak to jsem nevěděl, děkuji. Takže ono to s tím německo-ruským přátelstvím a nepřátelstvím je složitější, ale ta osa je podle mého názoru slabá.
z hlediska geopolitického, z hlediska současných vývojových tendencí. Víš, jedna věc je taková matoucí. My všichni, když si vytváříme nějaké obrázky budoucnosti, tak vidíme, jak se dokáže Čína s Ruskem shodnout. Za sebe musím říct, že já bych si přál, aby se dohodl každý s každým. To znamená, vůbec by mi nevadilo, kdyby se Čína s Ruskem shodla. Někdy se podívejte na stránky agentury TAS. Já jsem se dneska znova díval, znova jsem si to přepočítával. Ta ignorance Číny, to je do nebe volající. Ta se vyrovná téměř České televizi. Jo. To je ignorace TASu. Tasovská. A tam máte snad 5 nebo 6 zpráv o Spojených státech. Jediná zpráva o Číně tam není. Je tam vzpomínka na vstup do války proti Japonsku s vynechanou Čínou. Čína. To je silný kafe. Myslíš, že to by byla pyšná i Česká televize. A myslíš, že tohle to je... To jsou ty západníci v Rusku, že? Ano, protože Putin razí právě naopak heslo, že Ruská federace chce být partnerem, obchodním partnerem v přátelských vztazích s každým, ale nikoliv... No, Rusko není jednotné, TAS není samozřejmě obraz celého Ruska, to bez zesporu není. Ale i v té ruské politické elitě je vidět to vnitřní napětí a spousta těch jelcinovských pohrobků tam samozřejmě zůstala i po boku Putina. Takže to jsme nakonec viděli, když vyměnil Medvěděva. No, tak najednou se zjistilo, kolik lidí tam má 2 občanství a majetky na západě. Ani jeden neměl na východě. Ani jeden. V Japonsku, ani v Číně. Pardon, jeden tam měl v Japonsku. Ja. A v Číně nikdo. A přitom čínská banka patří k nejsilnějším na světě, jsem přesvědčen. Ta hlavní čínská, ta národní banka. Takhle, dneska víme, že v HDP podle parity kupní síly je Čína silnější než Spojené státy. V čistém HDP bez parity počítané, tak to bude během 5-7 let silnější než Spojené státy. To znamená, to 21. století patří Číně. Ale když se podíváš třeba na valutové rezervy, tak vidíš, že jestli 2% ve světových valutových rezervách tvoří čínský juan, tak je to moc. To znamená, Čína nemůže hrát tu roli hegemona, jaký hrají Spojené státy, protože nemá ani tuhle tu měnu. Ona je to falešná měna, ten dolar, ale funguje to. Ano, je to virtuální, ale juan takhle nikdy fungovat nebude, protože ta čínská politická elita nedovolí tohle riziko, které je s dolarem spojené. Samozřejmě tam hraje roli petrodolár, že jo, protože se smí obchodovat jenom s dolary, když to nechtějí udělat Kadáfí, vím, jak dopad. Ale zeptám se tě, a co když ten rubl a ten juan budou na rozdíl od dolarů a dalších měn, včetně naší koruny, opravdu krytý zlatem? No, takhle. Když ho budeš krýt zlatem, tak tu masu té měny nevyrobíš tak velkou, jako je dneska v oběhu dolarů. Tam je to. Ta globální ekonomika stojí na falši. Tam máš dneska asi tak 300% sekiru za ty dolary, kdyby se všechny vrhnul na trh, které se pohybují dneska v bankovním sektoru, ale i na trhu, chtěl nakoupit zboží, tak to musíš devalovat 300krát. To je nereálná hodnota. Právě tak dneska nevíš, kolik je v pohybu zlata. Já jsem četl jenom, že i v tunách, že Rusko má největší zásoby zlata na světě. Spojené státy mají největší zásoby zlata na světě, ale nikdo je neviděl posledních 10 let. A zase jsem slyšel a četl, že Německo si uložilo Fort Knox svý cihličky zlatý, který tam měli signovaný jako úložiště, a pak je chtěli vrátit a Američani jim odpověděli, že jim budou vracet po dobu 7 až 10 let a ten první zásilka, a to psal prosím německý tisk, ta první zásilka těch cihliček byla naprosto jiná.
To znamená, že tam to zlato, to německé zlato už tam není a oni čekali, až tam nějaký zlato udělají, vorazili si to svým signaturou a poslali to do Německu. No, jeden z důvodů, proč se pokazili rusko-americké vztahy, bylo to, že co Němci, to je poražená země, že? Ale i Rusové si uložili za Jelcina zlato v Americe. A stavovalo se to až za Putina. Až Putin začal, obdobně jako Stalin, vytvářet velké zlaté rezervy. Ale znova opakuji, zlatý rubl je velmi dobrá myšlenka, nebo rubl podložený zlatem, ale to máte jako se švýcarským frankem. Švýcarský frank je kvalitní měna, ale nemůžete s ním nahradit dolar, protože nemáte tu masu, kterou dneska globální trh potřebuje. To znamená, jede teď na falešný dolar. Na falešný dolar, no, taky navíc ještě tu, v podstatě tu světovou, řekl bych inflaci, nebo já to neumím jinak nazvat, tvoří ve velké míře virtuální měna. No to jsou úplné záhady. Takhle, když se podíváš na... Myslím takhle, upřesním, virtuální peníze. Tak virtuální peníze existují dvojí podobě. Je to takzvaná kryptoměna a je to dolar. Dolar je také virtuální měna. Jo? Kapitalismus se rozvíjel v okamžiku, kdy banky začaly půjčovat víc peněz, než měly. Ano. Protože počítali s tím, že si pro ty peníze nepřijdou lidi najednou. Funguje to. A to tež platí dneska o obrovském zadlužování. Máš 26 bilionů jenom sekiru na federální úrovni ve Spojených státech. Jak to může fungovat? Protože nikdo si nepřijde pro ty peníze najednou. Co ti stačí, je splácet pohledávky, úroky. Ano? Dokud na tohle máš, tak jsi solventní. Ale musíš to hlavně dávat těm soukromým, protože ty by jinak zahynuli, státy nezahynou. Že? A na to vsadila teď Evropská banka, ale na to vsadil i Andrej Babiš. Protože ty můžeš, když si vzpomeňte, jak se hádali poslanci, ještě před půl rokem, že 50 miliard je hodně sekira v státním rozpočtu. Dneska se dohodnou na 500. Na 300 už se dohodli a nikomu to nevadí. Protože, a ani jen komunistům jsou všechno hry, protože pochopili, že nezáleží na výšce dluhu, záleží na pohledávkách. To znamená, musíš být schopen splácet úroky. A až je nebude stát schopen splácet, tak někteří zbankrotují, ale stát ne. Ne, samozřejmě. O tom, o těch komunistech se dostaneme po přestávce, protože to je velmi zajímavý téma a já osobně jsem teda zvědav na tvůj názor. Teď úplně, protože máme už před 8 hodinou, tak velice jenom krátce. Takže vrátím se k tomu prezidentu Trumpovi a k jeho kampani, která teď už probíhá. Ty se domníváš, že zásluhou koronaviru Trump bude mít problémy a nebude zvolen? Nejen zásluhou koronaviru. On byl na tom špatně z hlediska průzkumu veřejného mínění ještě před koronavirem. Ale není zmanipulovaný ten průzkum veřejného mínění? Takhle, když se podíváš na přehledy, tak u nich neexistuje jenom jedna agentura, tam se to dělá asi po 20 liniích, tyhle ty velké průzkumy volebních preferencí. Mimochodem přestali dělat Gallup. Ale problém je v tom, že ve všech dojet vede Biden tak, nad Trumpem. Úplně na závěr. Při posledních parlamentních volbách u nás, tak v 2017, myslím, tak do posledního okamžiku ukazovali volební průzkumy u ČSSD 13-14%, na druhé straně ukazovali volební průzkumy u SPD, Tomia Okamury, dneska už je to jenom SPD, 5,2-5,7, ani u jednoho to nepřestoupilo 6%. A byly výsledky ČSSD, které bylo prosazované, tak mělo 7,3% a SPD, který mu dávalo hodně těch agentur, dokonce pod 5%, ty výzkumy, tak mělo téměř 12%, nebo 11%. Takže tady bylo evidentně jasné, že aspoň tady v České republice
za poslední, co já sleduju za 30 let, ty polovní průzkumy ze své práce, já jsem o tom psal, tak nikdy se netrefili v rozmezí té statistické chyby. Vždycky tam někoho upřednostňovali, přidávali a někoho ubírali. A takhle, Vláďo, já taky říkám průzkumu měkká data. To samozřejmě se může stát, a zvláště v maličké zemi, jako je ta naše, ten poslední impuls v závěrečné části kampaně je strašně důležitý a může ti pohnout s výsledkem. To znamená, že i ty americké průzkumy se můžou nakonec ukázat mylné, protože přijde nějaký náhlý impuls, ale řekl bych, že americký respondent nedělá to, co dělá český respondent. Český respondent neříká veřejně, pro koho bude hlasovat, i ani v tajných dotaznicích. Jo, to, anonymních dotaznicích. Naši jsou v tomhle stovku lišáři. Ten americký respondent je pravdivější. Jo. Takže máme 20. hodinu. My si s profesorem Oskarem Krejčím dáme 4 hodinky přestávku a pustíme si zatím nějakou muziku a vyvážení, přátelé. Můžete psát SMSky už teď a od 4:15 budete moct i volat. S jednou malou výjimkou, já mám ještě jednu otázku, kterou jsme nestačili probrat a já bych ji rád slyšel, takže potom už se budeme věnovat jenom vašim připomínkám a otázkám. Takže zatím se s vámi na 4 hodinky loučíme a těšíme se opět na slyšenou. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám profesora Oskara Krejčího. Oskare, vítej. Děkuji. A já bych teď, ještě než dáme prostor vám, tak bych se zeptal na jednu otázku. Já jsem tady měl včera, sice po Skypeu, bývalého místopředsedu KSČM Josefa Skálu. Ano. A kvítovali jsme s povděkem stanovisko, které vyjádřil předseda KSČM Vojtěch Filip k tomu 500 miliardovému dluhu, když prohlásil, že pokud vláda nebude akceptovat návrhy KSČM na úsporné opatření, například zrušení zbytečného nákupu těch drahých a zastaralých vrtulníků a dalších, že nepodpoří ten návrh rozpočtu. Okamžitě se rozpoutala diskuze, kdy Andrej Babiš, premiér, prohlásil, že v tom případě, pokud by nezískal podporu, tak by taky nevylučoval předčasné volby, které by mohly být na podzim spolu s těmi krajskými a senátorskými. Dneska jsem se dočetl vyjádření členky, myslím, že to je rozpočtový výbor sněmovny za KSČM, paní Vostré, která prohlásila, že po diskuzích prý ty důvody, které vedou k tomu velkému schodku, nejsou v rozporu s programem KSČM. Tak já jsem měl za to, že KSČM je strana, která prosazuje mírová řešení, to znamená, že není pro nakupování těch nesmyslných zbrojařských výrobků. A najednou paní Vostrá řekla, že to tak není, že to asi podpoří. Tak je to její osobní názor nebo stanovisko? Jeden říká, předseda strany něco jiného a něco jiného nebo členka rozpočtového výboru? Přiznám se, že nevím, já jsem to stanovisko nečetl, ale platí to, co jsi říkal ty, že proběhla tu nějaká krize nebo končí nějaká krize a v tom případě nejde o to jenom zvedat zadluženost. Je třeba podrobit revizi celý rozpočet, který se dělá v dobách, tak říkajíc, koronavirového míru. Takže tady máme koronavirovou válku, tak sakra by se ten rozpočet měl od základu přebudovat, ne jenom zvyšovat zadluženost. A už potom řada opozičníků to řekla tentokrát podle mého názoru správně. Nejde o to vypsat bianko šek. Musí se přesně říct, na co ty peníze půjdou. To přece takhle se chová odpovědný hospodář.
ale že to nakonec skončí na těch 500, to je teď vysoce, vysoce pravděpodobné, ale existují limity, za které by levicová strana neměla jít. A ty jsi to řekl správně, tak můžeme ovšem pochybovat. Je samozřejmě pravda, že na zahraniční politiku jsou různé názory. Nemůžeme pokládat to svoji informovanost za dobrou. Každý máme spoustu a spoustu dohadů, pokud jde o zahraniční politiku, pracujeme s intuicí. A to i ti, kteří mají velkou zkušenost a mají něco načteno. Ale je tu jedna kategorie, která je jednoznačná. Nemělo by se přitakat válce. Ano? A nemělo by se podporovat nic, co zvyšuje mezinárodní napětí, které přibližuje svět k válce. To je pro levicovou stranu zcela posvátné. Má-li se pokládat za levicu? Co říkáš ještě související otázka? Česká republika svým generálem, jehož jméno si taky nepamatuju, bude velet misi ve Mali, kde ti vojáci NATO brání de facto naleziště uranová, která živí francouzské jaderné elektrárny. Jak ty se díváš vůbec na účast českých vojáků na zahraničních misích ve státech, do kterých nám de facto vůbec nic není? Takhle, my patříme mezi takzvané rozvinuté země. Měli bychom třetímu světu nebo tomu chudšímu světu jihu pomáhat. Někdy je třeba pomoct třeba i výcvikem policie a armády. Ale byl bych sakra opatrný po těch zkušenostech s Severoatlantickou aliancí, mám na mysli bombardování Jugoslávie, bombardování Libie, abych vypisoval biankošek na solidaritu s tím, co velmoci pokládají za správné. Ať už jde o těžbu ropy nebo o těžbu uranu, těžbu diamantu nebo těžbu zlata. Tyhle ty skupiny bohaté mají velmi silné lobby působící v Washingtonu a v Bruselu. Země jako je Česko má-li hájit národní zájmy a prosazovat lidská práva, neměla by se podílet na operacích tohoto typu. Nehledě na to, že to stojí šíleně veliké velikní peníze. No, peníze to stojí, ale jak říkám, někdy se pomáhat musí a výcvik je taky dobrá věc. Jo? Takže proč ne? Ale musí to být sakra promyšlení. Mm-hmm. A nemělo by to být ochrana nějakých zbohatlíků. Tady mám dotaz z SMSky. Jinak můžete, vážení přátelé, na telefonní číslo, já ho jenom si tady nevím, že se nepamatuju, na telefonní číslo do studia 731 720 756 můžete i volat panu profesorovi Krejčímu otázky, takže teď mu SMSku. Dobrý večer, co si pan profesor myslí, je u nás také pracující chudoba? Děkuji za odpověď, Jitka, východní Čechy. No samozřejmě, já si myslím, že spousta mladých rodin zaměstnaných těch nízkých středních vrstvách, tak rozhodně mají daleko do pusy, to bez zesporu. Ale řekl bych, že ta rozvrstvení americké společnosti je větší než naše. Přesně řečeno větší než v Evropě. Tam jsem četl taky, že spousta těch právě těch nejvíc ohrožených vrstev tím koronavirem, to jsou ty slamy, které tam žijou v naprosto nevyhovujících životních podmínkách, oni nemají ani hygienické návyky a tak dále. Ale zeptám se jinak. Já jsem se dozvěděl, a teď to ještě zopakuju, že v roce 1990 v době dobíhající výstavby bylo dáno do užívání 170 tisíc bytů. Byly to byty, které byly v podstatě městské nebo státní, lze říct, že sociální. Od té doby se náš stát na toto sociální bydlení v podstatě rezignoval a bydlení se stalo jednou z největších položek, nákladových položek rozpočtu každé rodiny. Myslíš si, že tento trend uvolnění a naprosté bezvládí, že si dělají majitelé, co chtějí, že to je
dobré pro rozvoj a pro naši společnosti a hlavně pro zvýšení natality. Takhle, ten model kapitalismu, který se u nás prosadil, to je divoký kapitalismus bezesporu. Zvlášť ta loupežová privatizace rozhodně mravnosti ve společnosti nepřidala. Když se podíváte na země, kde se sociálním státem perou déle, tak vidíte, že byl to Bismarck, který zahájil velké sociální programy, včetně nebytové výstavby, protože říkal, že dělník se nebude bouřit, když má vidinu důchodu. Právě tak Disraeli říkal, že umírá jako socialista v Metternich. Tyhle ty konzervativci si přáli nějakou sociální harmonii, to znamená nějakou společnou dělbu mezi jednotlivými třídami. Oni nechtěli odstranit třídy, ale věděli, že společnost může přežít jenom tehdy, když bude nějakým způsobem vyvážena. Ti naši to hodili na živelný trh, každý, kdo má, kdo měl lokty a příležitost, tak samozřejmě na tom utrhl právo, neprávo, mravnost, nemravnost. Výstavba sociálních bytů by měla být samozřejmostí. Máme tu dneska lokality, kde jsou opravdu jenom vyděděnci. Cikáno jsme začali říkat Romové, ale vidíme, že si v podstatě tuhle tu skupinu sociální kupujeme sociálníma dávkama. My si pěstujeme tady. Uklidňujeme, kupujeme si mír. Že? Naše společnost naštěstí na to ty peníze zatím má, ale může se objevit jiná situace. Ale rozhodně ten model kapitalismu, na který sadili jsme v těch 90. letech, o kterých ty mluvíš, tak to není zrovna to nejlepší, co se dalo. Čekat. Tady mám další SMSku. Dobrý večer, pozdravím vás i skvělého pana Oskara. Pan Krejčí je skvělý politolog a vlastenec. Musím vám však, pane Oskare, oponovat. Reakce Ruska na vámi uvedenou kauzu naší BIS nemohlo reagovat z vnitropolitických důvodů jinak. Nejde bohužel jen o mezinárodní politiku, ale především o státní vnitřní politiku státu. Jsem naprosto přesvědčený, že Trump volby vyhraje. Před volbami vyjdou na světlo světa takové informace, že USA i svět bude v šoku. Rád se s vámi vsadím, píše Pavel Turnov z Turnova. Takhle je to samozřejmě možné, ale zase ta společnost americká je tak rozdělená, že si navzájem ty lidé nevěří. To znamená, když Trumpovci přijdou s pomluvama na Bidena, tak ty Bidenovci to nevezmou. A to tež platí o Trumpovcích, když teďkom vyjde ta kniha jeho bývalého poradce pro zahraniční politiku, bezpečnostní a zahraniční politiku, tak taky ti v té společnosti rozdělení přivrženci Trumpa tomu taky neuvěří. Řeknou, že je to pomluva. To napětí je dneska založené na emocích, ne na informacích. A na druhou stranu, co říkáš na názor pana posluchače Pavla, že ta reciprocita s vypovězením persony non grata z Ruské federace, že nebyla ani tak krokem vůči nám, i když také, ale hlavně kvůli vnitropolitické situaci v Rusku, protože Rusové jsou na to hodně hákliví. Já už jsem tady říkal, že jsem četl na jejich sociálních sítích názory, že budou bojkotovat naše ty. Myslíš si, že by se Rusko a Putin před zraky svých voličů má velikánskou důvěru Putin i přes to, co všechno dělá. Tak nedávno jsem četl, že má 67%, to nemá nikdo jiný na světě. Kromě teda Kima. A takže nebylo tento krok taky jenom takový symbol pro vnitřní politickou scénu?
musím tady trošku přece jenom nesouhlasit. Já se nemůžu zbavit pocitu, že my v podstatě nikoho nezajímáme. Ani v tom Rusku ne. Hmm. Že nás dneska nikdo už nebere vážně. I v Rusku dobře vědí, kde se dělá česká zahraniční politika, že se nedělá ani v Černínském paláci, ani na Hradě, už vůbec ne ve Strakovce. Samozřejmě, že se můžou objevit nestandardní výroky z Hradu nedej bože, ze Strakovky, ale ta vlastní praktická zahraniční politika, na té se nic nemění. Prezident několikrát řekl, že nepokládá sankce vůči Rusku za racionální, přesto Česko pro sankce hlasuje a dodržuje je. Něco jiného je v souvislosti s tou reciprocitou. Já jsem tím nechtěl říct, že by Rusko nemělo reagovat, ale myslím si, že symetrická reakce je reakce, která vůbec k ničemu nevede. To je reakce, která vytváří jenom další etapu kampaní. A ty kampaně protiruské, které vydáme, tak vidíme, že v okamžiku, když se, tak říkajíc, ten protivník, v daném případě Rusko nebo přivrženci Ruska, naučí s tím tématem pracovat, tak ti rusofobové přijdou s jiným tématem. Jednou jsou to sochy, podruhé to Skripal, kdo si dneska vzpomene na Skripal. To jsou všechno dočasné kampaně, které jsou plné emocí a všichni začnou rozumět Novičoku, dneska všichni rozumějí sochám, že? A Ricinu, každý dneska ví, co je to Ricin. Že? Když se nad tím zamyslí naši potomci, tak je to strašně směšný. Je to směšný. A jestli Rusové chtějí někdy něco pomocí diplomacie ve střední Evropě dosáhnout, tak musí mít vlastní tvořivou politiku, musí přicházet s vlastními tématy a nejen odpovídat na to okopávání kotníku. A když něco už se dlouhodobě nedaří, tak přijmou zásadu, že je třeba si počkat. No, proč pro Boha čekat na další kampaň proti Ruskou v nějaký velký ambasádě a hádat se o název náměstí, teď je to směšné. Tak to směšné, je teda, že nám tady zůstal název náměstí pod Kaštany, sice v němčině přeložený, ale i za okupace, a teď se to změnilo, to je to totálně směšné, ale zeptám se tě jinak. Já totiž říkám, že tohle to je takový ping-pong. Jedna strana udělá to, ta druhá jim to vrátí zase na druhou stranu a nikam to nebere, to se bude podobně opakovat. Co kdyby bývalo bylo Rusko udělalo jednu věc? Dobře, vypověděli jste nám diplomaty, nám to nevadí. Víte co? My vám dáme ještě dvě, tři místa diplomatů u nás na velvyslanectví. A tak oni je mají. Kdyby tam udělali tenhle gesto, že by tam nabídli ještě další když místa. Když někdo s tebou hraje ping-pong, tak začni hrát tenis. Nebo gorotky, to už je prostě jedno, jakmile si necháš nutit hru, tak se náš nutit téma, místo a čas, tak na polovinu už si je prohrál. No proto říkám, že se na to neměli vůbec reagovat, ale spíš nabídnout ještě politické kontakty s Českem jsou dneska třetího řádu, pokud jde o význam. Takový ty hlasy, nekupujte české zboží, to je přesně to, co tyhle ti naši zdivočili starostové chtějí, tak proč jim vyhovovat? Pěstuju ekonomické vztahy, zapomenu na to, že mě nechají v téhle atmosféře dostavět Dukovany a ty politické vztahy snížím o 2-3 třídy dolů. Teď se pro Boha nic nestane, tak budeme chvilku třeba bez velvyslanců. No, a co? No. Ježiš, je to směšné. Je to směšné. Prostě. Tak já teď mám telefon. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia a váženého pana profesora Kličího. Dobrý večer. Já jenom z rychlosti, plán byl jasný. Rozbít Československo, zrušit průmysl, zrušit zemědělství a udělat z nás kolonii. A teď, když jsme v té kolonii a ze slušných lidí se stává menšina, tak jak z toho ven? Děkuji.
budu poslouchat, naschledanou, a krásnou, dobrou, dobrý večer. Taky. Takhle já začnu s tou první větou, která říká, že plán byl jasný. Já si myslím, že nebyl žádný plán jasný. Na začátku, když se podíváme na sametovou revoluci, tak nikdo netušil, o co se vlastně hraje. Když začalo to vyjednávání mostu s Ladislavem Adamcem, tak tématem bylo zahájit dialog. To znamená veřejný prostor pro opozici. A na tom se obě strany nakonec shodly, jenže ta strana vládní se nakonec rozsypala. To nebyl plán. To byl projev obrovské slabosti, ztráty vůle udržet se u moci. No, nedá se to nazvat jinak než rozklad. A podobným způsobem se postupovalo i v Rusku. Tam se vytvářel prostor pro, já nevím, rozkradení majetku, výprodej do zahraničí, odvoz 100 miliard dolarů do zahraničí. Ten prostor se vytvářel postupně a kdyby někdo na začátku toho procesu tohleto předpověděl, tak by ho všichni pokládali za blázna. Ten prostor se otvíral postupně nekvalitníma politickýma elitama. Takže to je jasný. Ale rozumíme si v tom, že nastala nějaká krize a jak se s ní dostat. No, moje odpověď je velice jako tristní. V téhle fázi se z toho dostat nelze. Ta krize rozhodně není tak hluboká, aby si většina lidí dokázala vytvořit vlastní názor, aby se dokázali osvobodit od nejrůznějších mediálních klišé, které tady pěstují hlavně veřejnoprávní sdělovací prostředky. Ta společnost je, tak říkajíc, v informační pasti a je hezké, že existují nějaké parlamentní listy nebo řekněme svobodné rádio. Ale svobodné rádio se dostává na 10 000 posluchačů, parlamentní listy no 50 000, že? A zprávy České televize sleduje 800 000. A teď si k tomu přidejte další mainstreamová média, komerční televize. Teď se objevilo to Prima CNN, což je další v podstatě komerční mainstream, no, tak chvilku to potrvá, než se s tím společnost srovná. A srovná se v tom okamžiku, až se ta krize prohloubí. Dřív ne, to se nedá s prominutím ukecat. To se nedá. Ale ono je třeba mluvit, je třeba diskutovat, požadovat, aby se lidi dostali na obrazovky s jinými názory, ale to je maximum, co se dá dělat. A prostě, když ta krize nepřijde, tak Česko, nebo český národ a slovenský národ bude zapsán na seznam listin národů, který v podstatě vyhynuli. Ten seznam mimochodem je dlouhý. Ano. Ale ta kultura končí naše, jazyk skončí taky, to je otázka dalšího století, když to bude postupovat takhle. Takhle. Co se týče toho prohlédnutí toho českého národa, tak si správně řekl, to by se musela ta krize ještě prohloužit. Ekonomové tvrdí, že se to prohloubí, že to bude mnohem horší. Ale já tvrdím jednu věc. Z historie to víme moc dobře. Dokud lidé měli dětem co dát na talíř k večeři a dokud měli naději, že se o ně přece jenom přes všechny zlé věci, které se na nich jako hrnuly, že mají naději, že to uživí tu rodinu, tak se nic nedělo. V okamžiku, kdy už nemohli dál, tak se zbouřili. Takže tady bychom se nebouřili, tady bychom nedělali žádnou revoluci, ale to spoura by mohla nastat, to je moje otázka. Jestli by ta spoura mohla nastat opravdu volbou stran, které nejenom, že to deklarují všichni, ale které pro ten národ i pracují, které dělají konkrétní činy pro ten národ. Ta situace je složitější, než se zdá na první pohled, protože, jak už jsem naznačil, my bohužel tak zase nikomu nezajímáme. My jsme malá země, co to je 10 milionů. My jsme důležití, protože když chcete cestovat
autem nebo po železnici z Berlína do Vídně, tak musíte přes Prahu. Ano. Musíte, ale nejkratší to. Takže my jsme zajímaví hlavně pro Německo, ale namlouvat si, že jsme zajímaví nějak geopoliticky pro Rusko nebo pro Francii, to je bohužel naivní a v historii se to ukázalo, že to je naivní. Ale uvidíme, jak se ta vývoj povinne, jako netřeba hned popadat depresím. Pracovat se musí, ty tendence nejsou dobré, ale jak tady bylo řečeno, změna může nastat, proč by nemohla. Ale ten, jak říkám, my jsme strašně malí, ta změna musela být přinejmenší středoevropská. Ano. Když to bylo vidět v 89. roce, my jsme byli předposlední zemí bývalého východního bloku, za náma bylo už jenom Rumunsko, no a tam to skončilo v podstatě vraždou manželského páru Čaušesku. Jinak mimochodem, ten samosoudce, který je odsoudil k tomu okamžitému zastřelení, tak už spáchal sebevraždu. Ale další dotaz. Dobrý večer. V Německu bylo i v soukromých domech nájemné regulované. Cena a její strop byly limitován vybaveností, počtem metrů a čtvrti. Protože klesá demografická křivka, proč se tak masivně staví byty, když stejně slouží ke kšeftování? V mnoha bytech již dnes jsou Arabové, zatím jako v podnájmu. Byty, které neobývá majitel, by měly být silně zdaněny. Zde je únik daní astronomický, píše Jana a chtěla by slyšet tvoje vyjádření. No tak, teď, já jsem v druhé půlce otázky jsem se trošku ztratil, jestli ještě mluvíme o Německu nebo už o Česku. Ale a Česku, jenom to píše jako příklad. Tady se ozývají často hlasy, že by se měly ty byty na kšef, ty prázdné byty, že by se měly nějak zdanit. Mimochodem, tyhle hlasy se ozývaly už před sametovou revolucí, takže něco by se s tím dělat určitě mělo. Já jsem pro, ale momentálně to je heslo Pirátů, takže byl bych opatrný s tím běžet na politický trh, protože spojovat se s Piráty, to je poněkud sebevražedná záležitost. Notabene, když jsi zmínil Piráty, Piráti byli jednou ze stran, které se začaly nadbíhat Andreji Babišovi s eventuální podporou toho půlbilionového sekery. Tak jak vlastně hodnotíš potom, máme 3 roky po volbách, jak vlastně hodnotíš působení Pirátů ve sněmovně? Já když sleduju ta videa na internetu, protože já televizi neposlouchám, anebo čtu ty a jejich vyjádření, tak já se nestačím divit, co za moudra vypadává z těch jejich představitelů. Tak tady třeba rozlišit dvě věci. Předně liberální demokracie je postavena na amatérech. Ano? To není žádná meritokracie. Volba v liberálních demokraciích probíhá podle úplně jiných pravidel, než je, řekněme, zkušenost anebo talent. Umět se prosadit, to je dneska v první řadě záležitost reklamy. A lidé jsou unavení, hledají nové tváře, nastupuje nová generace, která chce nové tváře a ten heslář Pirátů, s kterým přišli do voleb, ten musel být řadě lidí sympatický. Ano? Je to heslář, který není původní, je to heslář, který vznikal v severní Evropě ten evropský pirátský heslář, pokud jde o autorská práva a tak dále, a byl vždycky sympatický. Jenže čeští piráti, to jsou dědici strany zelených. I vyvěšováním praporů, i zahraničními politickými preferencemi, i lobbystickými zájmy. Zelení to je zvláštní instituce v Evropě. Oni existovali v 68. roce jako v podstatě radikální levice. Jenže mezi tím se podařilo dostat ekologii mezi státní programy
A v ten moment být zeleným, to znamená mimo jiné podílet se na rozdělování peněz ze státní pokladny. To znamená, ze zelených levičáků se stala podnikatelská partaj. Ne všude, jo? Na severu zůstali levicovi. A u nás ale už to je podnikatelská partaj. A Piráti předvedli v jedné generaci politiků ten týž převrat. Jo? Od těch radikálních a levicových se stali z nich podnikatele. Političtí podnikatele. To, co předvádějí na řadě míst, jo, to, včetně magistrátu, to je neuvěřitelné. No. To sebevědomí politiků, kteří zbídou, dostanou 13% hlasů. A myslí si, že v životě nedělali politiku, jo, a myslí si, že můžou vládnout zemi. Je to děsný. Oni totiž můžou. A o tom je liberální. Všechno záleží na lidech. Je to liberální demokracie, když to naskládáte do koalice při nejrůznějších kuloárových jednání, když vás podpoří odpovídající lobby, tak se dostanete, já nevím, do čela magistrátu a pak se můžete tvářit, že máte za sebou 100%. No, v podstatě on takhle už hovoří, jejich předseda, horlivý přívrženec Antify, Ivan Bartoš, který jsem nedávno viděl na internetu fotku jeho s tím, že mají nakročeno do premiérského křesla. A já, když jsem na něj tak koukal, tak jsem říkal, zaplať Bůh, že už jsem starý. Stát se může všechno v téhle zemi. Je to země neomezených možností. Už to, že se s Antify stalo dneska téměř pomluva, je hrozně, že teď být antifašistou, teď to byla vždycky důstojná záležitost. Ale oni dneska mají ten název antifašisté, že Antifa, ale přitom vyznávají v podstatě praktiky nacistické strany v nejhorší podobě 30. let. Jak do? Takhle, je chyba levicových stran, že si to nechali vzít. Ano, je. Další otázka, který k tomu téma, než se dostanu k tomu další otázce z SMSky. Oskare, já jsem tady už několikrát prohlásil, že si nedovedu představit, že by v politicky vyváženém parlamentu nebyla klasická levicová strana. Protože jsem měl zažité, a to jsem nikdy nebyl členem komunistické strany, spíš jsem byl proti ním za minulého režimu, tak jsem přesvědčen o tom, že levicové strany by měly být neochvějně a tvrdě na straně těch nejméně, řekl bych, hmotně zajištěných, těch normálních lidí, to znamená dělníků a té nižší střední vrstvy. Jak to tak vypadá? KSČM, protože sociální demokracie už nemá nic společného ani s pojmem sociální, ani s demokracií a vůbec ne českou. To už není vůbec žádná levicová strana, to je strana klientelistická. Ale u KSČM mě to vadí. Domníváš se, že pokud nezmění a to rapidně svoji retoriku, svoje postoje, že by v příštích volbách, a teď předpokládám, že budou v řádném termínu, že by se už nemuseli vůbec dostat do sněmovny? Tak řekl bych, že to nebezpečí je reálné. U komunistů to hrozí jednoznačně, když nezmění vedení a nezmění přístup k vládě, nestanou se radikálně opoziční, co se od strany takovéhoto typu očekává. U sociálních demokratů tam si nejsem úplně jistý, protože ten koronavirus je vytáhl znova trošinku do středu pozornosti a neřekl bych, že se počínal předseda sociální demokracie nejhůř. To jako zabojoval, zviditelnil se, ale ta pražská odnož sociální demokracie, ta je potáhne ke dnu a když je nepřitáhne ke dnu, tak je potáhne tak doprava, že se stanou nelevicovou stranou. Ty jsi říkal, že by se levicová strana měla starat o ty slabší sociální slabší.
Takhle, jsou, levicovost dělá, dělají dvě hesla, práce a mír. To znamená, to péče o těch sociálně slabé, to je absolutně samozřejmost. Žijeme ovšem ve společnosti, kde, ať se to nezdá, protože řada z nás má nějaké problémy, tak k sociálnímu propadu zatím nedochází. Nedochází. Jsou tu samozřejmě vrstvy, které jsou na tom velmi špatně. O ty je třeba pečovat, a to se neděje, neděje se to na konkrétní úrovni. Vycházet s heslama, já nevím, uhájíme v parlamentu nějaký procento v rozpočtu, no tak to je zcela nečitelná záležitost. To jsou reformistické úspěchy na dva roky a tím to končí dva máně, protože přijde jiný premiér a všechno jinde. To znamená, komunistická strana potřebuje vystřídat generaci ve vedení, zcela jednoznačně. I úspěšní politici se po 8 letech zprotiví, to je prokazatelné. A ty méně úspěšní, ty se zprotiví dřív. I když se to strukturám stranickým třeba nezdá, ale žijeme v liberální demokracii, tak podstatné není, co si myslí okresní předsedové, podstatné je, co si myslí voliči. A tady ta sebervražda v přímém přenosu probíhá. Probíhá. Zeptám se tě ještě další otázku v této souvislosti. Pokud bude na podzim, se má, měl se konat teďka v dubnu, kvůli koronaviru se to odložilo, ten volební sjezd na duben, mluvím o KSČM, tak tam je jeden jediný člověk, který, a teďka nemluvím o osobních sympatiích nebo antipatiích, ale snažím se mluvit faktologicky, o kterém si myslím, že má velkou šanci na to být předsedou, novým předsedou po Vojtěchu Filipovi, a to je Kateřina Konečná. Já osobně mám vůči Kateřině Konečné velké výhrady. Velké výhrady z faktických důvodů, ale to není předmět mé otázky. Předmět mé otázky, nebo merito věci je, nebo co si myslíš o tom, jaká by byla Kateřina Konečná předsedkyně? Je schopná tuto stranu změnit a vytáhnout ji z toho bahna, kam se dostala? Jeden člověk to nemůže dokázat. Musela by Katka propojit se i s těma jinýma generacema, které tvoří pořád ještě jádro KSČM. Kateřina v volbách do Evropského parlamentu si postavila tým vyloženě mladých lidí. Je obrovská škoda, že dostali příležitost otloucet se v Evropském parlamentu, ale byl tam jasný volební přesah za hranice striktně KSČM voličů a rozhodně to bylo odchod od toho přestárlého, co reprezentuju například já. Takže v tomhle smyslu to bylo zdravé, ale jak říkám, zachránit takovouhle stranu, jako je KSČM, může jenom sociální situace a rozkročení se přes několik generací. Přitom ale už by ta mladší generace nebo střední generace už by měla převzít vedení, i když to samozřejmě ty, co tam dneska sedí a sedí dobře už desetiletí v parlamentu, nechápu. Nechápu. Tak jdeme na otázky posluchačů. Pánové, zdravím. Zdravím vás. Chtěl jsem se optat, jaký názor máte na Bidena a jeho syna na Ukrajině z podvody, které mají Američané. Děkuji, posluchač Josef. Jsme se o tom zmiňovali, o panu Bidenovi. No, už jsme to řekli. Já myslím, že to je trumf, který má v ruce nebo v rukávu Trump a jsem přesvědčen, že to použije. Ale začíná to být vyčpělý na volby. Jo? Už všichni to vědí. Bylo to špatně načasované. Všichni už to vědí. Nechce se mi věřit, že najdou ještě něco nového. Že to bylo, tak říkají, politické podnikání, když to řeknu velice jemně. Ano. Tak to dneska všichni dneska vědí. Bylo by dobré, kdyby tohle se přestalo v politice dít, no ale zase to by znamenalo, že by nemohl být kapitalismus, takže musíme si vybrat. Tak další dotaz. Zdravím vás i pana profesora.
Pan Tomský, s jehož názory jsem obvykle souhlasil, nedávno v komentáři nazvaném Putinovi nehorázné lži psal o bolševické invazi do Polska v roce 1920, dále jak s Hitlerem rozpoutali válku a ad hominem všechny, kdo tvrdí, že to bylo trochu jinak, označil za nevzdělance. Co si o tom myslíte? A nezdá se vám, že s tou hloupostí se poslední dobou doslova roztrhl pytel? Hezký zbytek večera přeje Viki. Takhle, ten náš posluchač má samozřejmě 100% pravdu, ale nenechme se strhávat historickým tématům. Oni tu mladou generaci v podstatě nezajímají. To jsou diskuze, kdy ty protivníci zpravidla vytrhávají události z časového a prostorového kontextu a naučit někoho prostorově a časově vnímat, to je nadlidský úkol během jedné diskuze. Ale otázce, rozumím, tak byla občanská válka, na straně bolševiku byla spousta Poláků, kdo zná historii Čeky, to znamená předchůdci nějaké KGB, že Felix Dzeržinský, zakladatel, byl polský šlechtic. Takže tam se to bralo tehda jinak. To nebyla invaze ruských bolševiků, to byla revoluce evropská. Že se to potom zastavilo, to je druhá věc. Ti, kdo znají podrobnosti, tak ví, že to stálo spousta životů rodárnějců v polském zajetí. Netřeba zabíhat do těchto diskuzí, protože to se utrápíme časově a spory se mají vést o současnost a budoucnost. Samozřejmě dát principiální stanovisko, ale k bourání soch maršála, který vedl vojska při osvobození Prahy, tak to stanovisko musí být dáno. Ale utápět se v diskuzi na tohle téma znamená pouštět reálné politické problémy. Opouštět reálné politické problémy. Vysvětlujte někomu, že když se válčí u Chalchingolu, tak je třeba mít klid na západě. To když nechápou souvislosti. Jinak já bych jenom dodal, když v loni byl ta fantastická akce v Příčovech u Benešova, kde se setkali alternativní osobnosti rozkročené různých názorů, tak tam byl mimo jiné i pan Alexander Tomský. A protože ho pořadatelé posadili původně do bloku, kde seděla Jelenka Procházková, tak Alexander Tomský prohlásil, že nebude sedět u jednoho stolu s touto dámou a že pokud ho tam přesto nechají sedět a bude pokračovat v programu, jak měli nastíněný, napsaný, takže on vystupovat nebude. Takže pořadatelé museli na to rychle reagovat a pana Tomského přeřadili do jiného bloku. Tak jenom na ukázku, já jsem byl toho svědkem a protože to tehdy organizoval s paní domácí, majitelkou toho zámečku, Petr Hampel, takže jsem to s Petrem Hampelem taky konzultoval a pomáhal jsem tam nějak to se z toho dostat ven. Tak kdo znáte Lenku Procházkovou a znáte její myšlení, tak musím říct ještě, že ten důvod byl právě zase daleko v historii, a to Mariánský sloup, protože pan Tomský je hluboce věřící katolík, který vyznává kult Panny Marie. A je to pro něho tak nepřekousnutelné, že z odpůrkyní z Mariánského sloupu nedokázal ani sedět u jednoho stolu, ani jí nepozdravil a nepodal ruku. Alexander Tomský. To je jenom na vysvětlenou. A u toho jsem byl. Podstatou demokracie nejsou volby, ale tolerance a diskuze. Takže ještě jednu věc. Pan Tomský byl hrozně dlouho v Anglii, byl BBC a vrátil se až potom po revoluci.
A já jsem na jednu stranu jsem velmi rád, že se necpe do politiky, protože já tvrdím, že ti lidé, kteří chtějí jít do politiky, a to je moje otázka poslední na tebe, jestli ti lidé by měli být tedy neskutečně, no ne neskutečně, ale neustále přítomní v českém prostředí, v České republice, aby měli ten kontinuální pohled na ty problémy. Jestli je možné, aby byl dobrý politik, jako byl třeba, jestli je byl vůbec dobrý politik, Egon Lánský. No, takhle se to podle mého názoru nedá. Masaryk i Beneš byli taky venku dlouho. Ale to, to bylo něco jiného. Ty tam byli znuceně. Ale ty byli odsouzení k smrti tady. Ale, no, za to, Egon Lánský ne. Za to, že odešel. Ale jde o to, že dokázali udržet si tu kontinuitu českého národního zájmu. O to jde. Ale hlavně volič by měl být právo zvolit si každého, koho chce. Ale to má. Jo, to znamená, když bude kandidovat pan Tomský, tak nese on svůj kůži na trh a je na voliči, jestli ho zvolí nebo ne. Každý by měl mít právo v demokracii se svobodně zesměšnit. Takže, vážení přátelé, tady ještě byla jiná SMS-ka, já se na ní podívám, ale tady je to já, tady se mi, tady, já jim přečtu, protože to je zajímavý a já se omluvám, budeme to mít o 5 minut další. Dobře. Dobrý večer, jaký máte názor, pane profesore, na generála Blažka? Já nikdy neodsuzoval banderovce ani vlasovce. Někteří zločinci byli, ostatní měli své důvody, proč jít proti Sovětům. Chtěli žít. Tento generál zradil z ješitnosti a proto mu SPD málo leze a proto, že mu SPD málo leze do zadku. U mě je pára nad stolicí Andreje Vlasova, já ho volil, tedy generála Blažka, a v životě si to neodpustím. Jeho vyjádření o panu Kapelovi a rádiu je vrchol ohavnosti. Díky nám má pohádkový plat a tohle nám vrací, píše Honza z Havlíčkova Brodu. Tak jak se na tohle ten postoj díváš? Ne, takhle, já se nevyjadřu k personám, protože neznám pana kolegu, ale takže jenom můžu říct k principům. Člověk by měl držet zásady a měl by držet program, za který byl zvolen. Když ale zjistí, že tudy cesta nevede, že ten program je špatný nebo že jeho kariéra se zastaví, tak je na jeho morálním profilu, co s tím udělá, jestli založí novou stranu, jako se teď děje na Slovensku, nebo jako Churchill přestoupí do jiné politické strany, ale se trvat ve stejné politické straně a jíst její chleba a hlásat něco rozdílného, než ta strana má v programu, tak to už je otázka mravnosti. Ano. Takže já bych řekl, že to je na závěr asi to nejdůležitější, co jsme se tady řekli. Ne nejdůležitější, ale jakože to byl dobrý závěr. Takže vážení přátelé, to bylo vyprávění, povídání s panem Oskarem Krejčím. Já jsem velmi rád, že si na nás udělal čas, protože má hodně práce. Teď pracoval zase na nějaké publikaci. A já se zase začas ozvu, protože jsem měl ještě jeden takový velký okruh otázek, ale to bych si nechal asi na samostatný pořad. Takže Oskare, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji, hlavně posluchačům, že s náma vydrželi. A vážení přátelé, s vámi se tedy už dnes ze studia Beta loučím a vzít si budu povídat s poslancem SPD Jiřím Kobzou. Nebude tady ve studiu, protože bude mít na starosti malé děti, ale po Skypeu, ale přesto si myslím, že to bude zajímavé povídání. Takže to bylo od nás vše. My se s vámi tady ze studia loučíme a přejeme hezký večer. Naschledanou.